Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, aneb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na to, jakou změnu ve svém portfoliu, nebo tedy v Berkshire Hathaway, provedl její CEO Warren Buffett za čtvrtý kvartál roku 2021. Už i další známí investoři jako Michael Burry, Bill Ackman či fond Gatesových nám ukázali taky, jaké změny ve svém portfoliu udělali. Na to chci udělat další, ale tedy jednotlivá videa na další týdny, takže rozhodně se máte na co těšit. Doufám, že se vám toto video bude líbit. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jdeme se tedy podívat, jaké změny udělal Warren Buffett ve svém portfoliu, nebo tedy v portfoliu Berkshire Hathaway. Výsledky za čtvrtý kvartál 2021, společností nebo akcí 44, které tedy drží jenom z části, nevlastně úplně, ale ve svém portfoliu Berkshire Hathaway má i další společnosti, nejenom tu pojišťovnictví, ale i další společnosti, které vlastní z většinového podílu. Takže vidíme, že na prvních pozicích vlastně žádné změny Warren Buffett neudělal. Apple, Bank of America, American Express, Coca-Cola, Kraft Heinz, Moody's, Verizon, US Bancorp, vlastně žádné změny do těch 2% zastoupení portfolia se neprovedly, ale vidíme, že provedl přidání u společnosti Chevron, takže u ze sektoru energií, ropa, dále tu máme nějaké menší redukce, Kroger, ty ale postupně přidával, takže nějaký výběr zisku, Charter Communications, taky nějaký výběr zisku, Visa, Mastercard, taky přidání části do Liberty Sirius, série nebo část A. Potom jsou tady ale zajímavé nové nákupy, sice malé zastoupení portfolia, ale i tak to může být zajímavé. První je New Holdings, která měla i IPO, s které jim právě pan Warren Buffett nebo Berkshire pomáhala. Dále Activision Blizzard, o které jsem taky uvažoval, že bych nakoupil. Myslím si, že Warren Buffett a Berkshire ji i v prvním kvartálu nebo v druhém prodají, protože tam budou mít velice pěkný zisk nebo zhodnocení. Dále přidával RH, ale jenom 1%. Dále ale redukce ze sektoru farmacie. Vidíme, co nakupoval minulé kvartály v roce 2021 a 2020 na konci, tak AbbVie jde pryč 78%. Bristol Myers taky pryč 76%, Royalty Pharma taky 34%, potom další a nový nákup Liberty Media série C, přidání do portfolia Floor and Decor Holdings a ještě prodej Marsh & McLennan. Podíváme se na to jednotlivě, je opravdu zajímavé, že teď odprodává ty farmaceutické společnosti. Myslím si, že v uvozovkách vlastně je to správné rozhodnutí, a to proč? Protože jak se opravdu ten covid půjde do ústraní, tak se tolik těch léků zase prodávat nebude a ty zisky, příjmy tak vysoké nebudou. I když třeba pro Pfizer jsem viděl zprávu, že Čína odsouhlasila, že ten jejich lék se může na ty horší příznaky u toho covidu používat, takže myslím si, že Pfizer ještě rozhodně má co z této covidové situace těžit, ale některé jiné společnosti už třeba tolik ne. Ale i tak u Pfizeru se spíše dívám na tu nižší cenu, protože opravdu jakmile ty příjmy klesnou, tak se můžeme dostat klidně k ceně třeba i moje průměrná $35 nákupní. Já si myslím, že za těch 45 za současné situace to může být zajímavé, takže sleduj. Mrkneme se na ty nákupy, takže vidíme, co tedy přidali, a můžete se podívat zpětně, kdy vlastně nakupoval AbbVie, to je zde třetí kvartál 2020, tedy čtvrtý kvartál 2020 přidával Merck, AbbVie, Bristol Myers přidával a potom je vlastně teďka postupně odprodává. Tak, mrkneme se hlavně na ty nové pozice, což je New Holdings, vůbec neznám, Activision Blizzard samozřejmě známe a tuto společnost Liberty Media Corp Formula taky neznám, tak se na ně podíváme. Nejzajímavější jsou asi přidání zase další části u společnosti Chevron, kde teda si myslím, že ji nebude držet dlouhodobě tuto společnost, ale
Uvidíme, protože jak se bude přecházet samozřejmě na buď třeba vodík, elektro, jak se bude snižovat ty emise a automobily na tedy ropu a tedy normální benzín, naftu, budou tedy postupně si myslím upadat tyto společnosti. Takže mrkneme se na ty společnosti. První společnost je v uvozovkách nová společnost, která měla vlastně teďka nově IPO díky právě i pomoci Berkshire Hathaway. Je to společnost ze sektoru financí. Zajímavé je, z kama tato společnost pochází. Tato společnost je z Brazílie. Takže je opravdu vidět, že Warren Buffett a Berkshire opravdu si myslí, že některé společnosti z Ameriky jsou už předražené a dívají se právě i po těch dalších trzích, jako se dívali v minulých kvartálech i do Japonska, tam taky co si nakoupili, takže se dívají i zde. A asi se jim tato společnost, která působí jako platforma digitálních finančních služeb a technologická společnost právě v Brazílii, Mexiku a Kolumbii, líbí, kde nabízí kreditní a debitní karty. Můžete si to o této společnosti toho přečíst více. Vidíte, že PE vlastně ještě nemá, protože nemá vlastně žádné zisky, ale možná se třeba na ty zisky už podíváme v příštím kvartálu, protože ty ztráty jsou opravdu nízké. Co tady vidíme za odhady tržeb, tak ty tady vidí analytici na rok 2022 velice pozitivně, plus 78%. Na rok 2023 66%, takže to rozhodně nevypadá špatně. Hrubá zisková marže je tu psaná 100%, vidíme ale, že čistá marže je tu psaná v mínusu. Takže rozhodně je na co se dívat a sledovat. Tady vidíme ten, jak vypadají tržby jejich dříve a jak mohou vypadat tento rok, 2,4 miliardy, což už nemusí být zas tak málo. A tržní kapitalizace této společnosti se mně zdá, tady bohužel není napsaná, musel bych se podívat, kolik je počet akcí, ale nebyla úplně malá, jestli říkám správně. Můžeme se podívat i od začátku roku, vlastně jak se jí daří, vidíte, že tedy od začátku roku je tedy v mínuse. Když se podíváme na 5 let, tak uvidíme, že to IPO vlastně teprve začalo na konci roku 2021. Jdeme tedy na další společnost, to je společnost Activision Blizzard, kterou věřím, že skoro všichni znáte. Já jsem taky uvažoval o tom, že bych ji nakoupil, protože byla hodně nízko. Byla někde tady kolem těch 57 dolarů. Upřímně si myslím, že i tam vycítili právě investoři, že to může být zajímavé, že ty skandály a tak dále možná měli nějaké zákulisní informace například od Microsoftu, protože Warren Buffett se kamarádí, moje známý pana Billa Gatese, tak třeba si něco řekli, že to mají v plánu nakoupit a vidíte, jsme na 80 dolarech, za které to vlastně chce Microsoft nakoupit a myslím si, že dokud se od úřadu neozve nějaká informace toho, že to antimonopolně nemůžou koupit tuto společnost Microsoft, tak si myslím, že se to na této ceně bude rozhodně neustále držet, ať jde trh nahoru dolů. Vidíte, že teď se tato společnost tam drží kolem té hranice těch 80 dolarů. Jdeme na poslední společnost, kterou nakupoval nově do Berkshire. Je to tedy společnost ze sektoru komunikačních služeb, film a zábava, tak něco jako Netflix, Disney, co se týká AT&T, tak Warner Bros. A tak dále. Ale co dělají? Tato společnost se zabývá motoristickým sportem. Je držitelem komerčních práv na mistrovství světa, přibližně 9 měsíců dlouhou soutěž založenou na motoristických závodech, ve které týmy soutěží o mistrovský titul. Takže rozhodně zajímavé, když se podíváme na ty příjmy, tak vidíme, že opravdu vypadá to, že jim dost kolísají, ale i tak tady vidí zajímavý růst na příští rok, nějakých 16%, 2023 nějakých 10%, zisk na akci už se tady očekává 2022, že by mohl být kladný, což je rozhodně pozitivní, ale vidíte, jak to PE je vysoké, 570, ale potom se hnedka očekává 2023, že už bude jenom 152, ale i tak je to tedy samozřejmě rizikovější společnost, protože v tomto sektoru je rozhodně velká konkurence, i když mají na to práva, tak ne tolik lidí se dívá třeba právě na motoristické závody a jak ty další nové odběratele právě na tuto sekci nebo část
zajímavého adrenalinového sportu nalákat, protože jsou další přenosy. Přenosy MMA, přenosy klasických sportů, baseball, basketbal a tak dále, takže je to samozřejmě podle mě dosti náročné. Takže rozhodně vám doporučuji se podívat na tuto stránku, stránku Dataroma, můžete si právě rozkliknout i jednotlivé tady společnosti, za kolik nejspíše tuto společnost právě Berkshire prodávala. Když se na to podíváme, tak třeba EBV, kde mi se zdá, že ta EBV má vnitřní hodnotu kolem 130 dolarů, takže tady můžete vidět, že za nějakých 135 vlastně prodával, ona potom o něco níže klesla, ta společnost, ona klesla právě nějak těm 130 a teďka vlastně zase vyrostla, jestli říkám správně. Můžete se podívat i na to, za kolik nakupoval například Activision Blizzard a tak dále. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě jsme dostali nějaký zajímavý námět na to, že se nemáme třeba dívat jenom na společnosti z Ameriky, ale podívat se i na ty společnosti z rozvíjejících se trhů, jako je například Brazílie, Mexiko, sami jste to viděli, IPO společnosti. No, takže rozhodně zajímavé. Takže pokud se vám toto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like mi totiž moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře, klidně napište, zda jste třeba tu společnost nakoupili při IPO, protože teď je vlastně od IPO vyklesaná o nějakých 8-9% jsme viděli. Takže rozhodně můžete napsat, dívali jste se, že opravdu Berkshire to IPO bude dělat, tak třeba jste nakoupili, tak rozhodně napište, je to rozhodně zajímavé. Pokud jste tady nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, nezapomeňte si zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou.